Ahoj, u dalšího dílu z Myth of Empires, tady Jarplik, a dneska se podíváme na Kance. Jelikož neustále tady potřebuju mít tenhle ten kalící olej, a ten se dělá z těch živočišních tuků, kterých máme zatím málo, a zabíjením kanců je hold nedostatečný, protože to chce dva tuky. Jinak kostní moučku máme, rostlinný olej máme, surovou sůl taky, ale ten živočišní tuk. No a tady právě přichází na slovo kanci, okočení, takže jakoby domácí prasata pěstovat. No a tím pádem, co potřebujeme, kanec, jíl, kamennou desku, světlá deska, jeden ingot, takže ještě tyhle ty věci si tady naberu. Trošku jsem přetížený, tak já něco vyhodím. Jen co zjistím, čeho jsem tak přetížený, jo, tady. Kosti. Masa, kůže, kosti. A maso pak zpracujeme. To zatím dám do ohniště a to si pak zpracuju. Nebudu teďka přepíkat maso, protože čas jsou peníze. A plus kamenou. Takže bychom měli mít všechno. OK, teď už to by mělo být otevřený, je to otevřený, kanci bych řekl, že dávají asi nejlépe tyhle ten živočišný tuk. No a výroba tady té ohrádky pro kance bude přes 16 minut, takže můžeme čekat, dokud se to nevyrobí. Takže chvilička čekání, 16 minut. OK. Blížíme se ke konci, posledních 5 sekund. Zjistíme, kolik nám to dá expu. Takže 2855 zkušeností. No. Na 16 minut. Já ještě si tady vyrábím hliněné stropy. Rád bych ještě získal jednoho válečníka, protože jsme získali momentálně. Ještě se podíváme, kolik strop nám dává. 44 na 22 minut, to moc není tady. Takže jsme získali jednoho válečníka navíc, který ho můžeme mít pod správou. Maximálně zvyšuje, takže z 5 máme teď 6 kousků. A až budeme mít 365, tak budeme mít další. Ovládat válečníka můžete až na 450 bojce druhýho. Takže budete mít moc v bitvě nasazený dva válečníky. OK, takže máme teďka ohrádku a nikam ji musíme šoupnout. Jednu ohrádku už tu máme na ty králici. Tady je ta ohrádka na králici, takže ta se nám tady osvědčila. Momentálně v tom králici tedy nejsou. Jo, já si ještě rozsvítím, abych viděl, jaký máme okruh. OK, teď ho vidíme. No, tady už toho moc nedáme. Tady dáme něco malýho, ale nic velkýho. Takže asi to dáme na druhou stranu. Tady ještě místa je dost. Zkusíme to dát sem třeba.
OK. Teď se podívám, jestli máme v ochranné zóně. Ano, je to v ochranné zóně toho momentu, takže je to perfektní. No a tady vidíme, že zase můžeme vytvářet nějaký jídla. Krmivo pro kance, masové, pizza, běžná masová. Takže my si zkusíme vytvořit asi to krmivo pro kance, který je oblíbených a zvyšuje jejich sytost a náladu. Ostatní zvyšují sytost. Ale můžeme tam použít kopitáně i... jiný, ale pro kance by to byl asi nejlepší. No a pro kance se dělá v kamenném hmoždíři. Nebo v kamenném mlýnu. To myslím, že bude tady. Jo. Jelený kance. Takže masové maso, kůra a liščí doupě. Co to je liščí doupě? Tady se to nevyrábí. Takže já zkusím asi sem dát kůru a jen zatím nakrmit vysoce kvalitně zpracovaná pizza. Hold ze začátku budeme muset dát trošku polevit na kvalitě. Ale pak já to doženu, jakmile zjistím, co je to liščí doupě, tak... tak to vyrobím. Mohl bych tam dát pochopitelně i jiný krmiva, obyčejnou trávu nebo pro koně takhle, i když tohle to pro koně je. Ale myslím, že by to mělo fungovat, nebo to psaný tam je, že to bude fungovat. Takže 23 kousků, uvidíme, co to udělá. Takže nám bude chybět tráva, ale to není problém pak nasekat. Kdyby se dala tráva pěstovat, bylo by to daleko příjemnější. Takže já tady budu točit a točit. A doufejme, že mi hlava se nezamotá. A sám se nevytočím. OK, takže točíme. OK, takže jídlo je nějak už vyrobeno. Takže dodáme jim to tam. No a to nejhlavnější bude kanec. Takže já dodám tady jídlo. Přidat jídlo a co uvidíme, bude množství jídla, což je tahleta ikonka a můžu mít tam 10 000, takže na jedno tohleto jídlo mi dá 0,6. Takže já můžu edgekem to takhle, takže 20 kousků tady téhleté potravy pro koně a dalo nám tam 11. Jakmile to klesne na červenou barvu, se ta šedá změní, tak by člověk už tam měl dodat další. Momentálně máme tam 1196,9 jídel, což je docela asi v pohodě. OK. No a ještě si vytvoříme takovou věc. Já si půjdu pro koně nějakého.
Tyhle ty se páří, tak si vezmeme toho Mekona. Většinou zatím se mi stává, že prostě se nespáří, i když jednou se mi to podařilo, ale to bylo jen jednou. OK, a teďka potřebujeme nějaký vozíček. Ten jsem si už vyrobil. No a potřebujeme klec na toho kance. Ten se vyrábí, jo, tady je zvířata a potřebujeme pro vás. OK. Já si to takhle naklapu. Řekněme 10 kousků. Jdeme vyrábět klec. OK, tak já to hodím celý, jedno lano si nespésmu, kdyby náhodou byl by tam nějaký ten otrok, měl bych si ho přivázat, tak ať nemusím chodit pro lano a dáme vyrobit tu klec. Což je zase 10,5 minuty, takže zase budeme klec pro zvířata. Není to levný tedy. Když už, tak vyrobíme ještě jednu klec. No a za 10 minut znovu se tady objevíme. Takže máme už tady vyrobenou klec. Dá nám to 1284. Expo, takže si ji vezmu a jdeme si ji umístit. Takže dáme to za toho Mekona. Takže nejdříve si položíme vozej. Myslím, že to takhle bude. Tak si dáme klec někam. Aha. Trošičku velká. Tam se mi nevejde už. Bohužel pomocník. Zapojíme to za koně. No a pojedeme si pro nějaký to prasátko. OK, takže jedeme i ta tykance. Naštěstí je máme tady hnedka za pod kopečkem. Doufujeme, že to dělám správně. Že jsem na nic nezapomněl teďka. Tamhle jsou moc blízko sebe, ty nebudu brát. Protože oni by pak se všechny slétli na mě. 13 se mi zdá docela málo level. No tak 17 ta by šla už. To je taková. A je to samička, takže perfektní. Tak já vezmu si obušek. OK. A máme kance v kleci. Takže opravdu jednoduchý. Pokud jsou to nějaký nedravci, tak je to docela jednoduchý. A ještě potřebujeme minimálně samce. Takže ještě si půjdeme někde opatřit. Minimálně 15 bych chtěl. Ale všichni jsou teďka tak blízko sebe. A jo, tak to je dobrý samec. Jej, to je trošku moc.
Doufám, že někdo zbyde naživu. No tak nezbyl. Tak ještě. Trošku si je. Doufám, že bude aspoň nějaký tuk. Musím si nandat brnění. Nevím proč. Jako meč do ruky mi vrazí se, ale brnění nikoliv. A jeden tuk, no. Jako abych získal ty tuky, tak prostě musím hromadu kanců tady popravit. Já vím, používám kamenný nůž, měl bych si vzít lepší, jasně. Bylo by to asi více. Ale tady, tohle ten je taky dobrý, ale... Samice, tak... To uděláš ty. Uvidíš se. Pojď, pojď, pojď. Pojď od nich dál. Nechceme je přeci zase vyplašit. Jo, jo, ještě kousek, no. Dobrý, teď už bych mohl být. Zavoláme si koníčka přes účko. Někdo to může být nastavený pochopitelně jinak. OK. Tak ještě kousek. Popojeď. Moc daleko jsme od toho. Aha, my nemůžeme mít dva. Dobře, dobře, tak. Takže nejdříve musíme se zbavit toho jednoho. Co to je? Samec. Pokud tam se, tam ten se probudí, tak vezmeme tady tu 18, ta bude lepší. Jako samici máme mnohem lepší, pochopitelně, takže proč bychom nemohli mít i samce, že jo? Blízké velikosti. Jo, já si ještě nasadím to brnění, který se mi rozbilo a tohleto je nový. Připravený už na to. Máme to tam? Oh, není tady kanec. Takže by měl být vevnitř. Je vevnitř. Výborně. Takže jedeme. Ještě pro jednoho kance. A já bych vzal tu 18. A kde je? Tady. Tak tebe se zbavíme. Ne, nemusíme. Jestli bude takhle pokračovat dál, za kluku bude dost daleko, bych řekl, od něho a... Počkat, počkat. On zase se vrací zpět. Ne, kluci ne. Honem. Umístit. OK, máme, máme ho. Teď popravíme ty vlky, kde jsou. Na vás útočí několik vlků.
Díky za informací, ale jo, tady je jeden. OK, ještě něco? Já myslím, že už si dali pauzu. OK, takže vlci už jsou vyřezaný a můžeme jet s tímhletím prasátkem zase domů. A jak je vidět, dvacítkový vlci mi skoro už neublížejí. Jako byly doby ze začátku, jeden vlk desítkovej a docela mi udělal dost problémů. Až k smrti mě zakousl. Dneska si už já s nima poradím, já. Ne oni. Umístit kance a teďka bychom tady, tady je nevidíme. Vidíme tu pouze počet 32, level 17. Jak to? Teď jsme měli 18. Dobře, nejnižší byla 17. No. Inventář koně, jo? Co to je? No tak to kůň určitě není. Takže já si musím zjistit, co to je leščí doupě, abych si ho vyrobil a mohl lépe krmit tyhle ty kance. Zatím počet zvířat dáme na... ...8, to bude stačit. Ať se to moc nepřemnoží. OK, takže maximálně tu budeme mít 8 zvířat. Máme tu, jo, tady je to napsané, jedna samice, jeden samec. Dítě zvíře 0, nálada 59, úmrtnost 1, porodnost 1,3. Ztráta jídla 0,002 za sekundu. Za sekundu? To je velmi rychlý. Pohodlí stanoviště 100%. Změna? Žádné? OK, a už nám to tady něco dává, takže lanýže pro medvědy, jeho oblíbené jídlo, já si myslím, že asi si budeme muset ještě udělat liščí ten. Pokud je to doupě a tohle to dává lanýže pro medvědy, tak lišky budou dávat pro tyhle ty. Dobré ono. Takže se jdeme podívat, co potřebujeme na lišky. Tady by se ty lišky ještě v pohodě vešly, takže žádný problém. Takže zrovna si půjdeme pro lišky ještě. Králíci, liščí, OK. A 2 minuty, tak to je velký rozdíl. 2 minuty. Se vyrábí liščí, přes 10 minut se vyrábí kančí a radši nebudu zkoušet ani, co se vyrábí dál. Jako máme tady ještě jelení farmu a vlčí. Ta vlčí by se mohla už vyrábět kolem hodiny možná, já nevím, jen odhaduju.
Nebudou nějaký třeba informace tady? Ale máme nějaký úkol, splněli vedlejší. Výroba zvířecí, omráčit kance, umístit kance do kolice, umístit. Jasně, takže máme splněný jeden úkol. A ty kance jsou tady. Ne, nepíše to tady. Kdyby napsali sem, kolik člověk získá nebo násobek něčeho. Ale není to tady. To nevadí. Takže tady je, co tady máme. Klec na zvířata, jelení farma, vlčí farma, kanec. A tady je lišči, jasně lišči. Krmivo pro lišky je seno pro králíky. A syrové maso. Syrové maso, to už máme docela dost, to není problém. A tady seno pro králíky, co to je? Napíšeme si seno. Tak doufujeme, že něco nám to najde. Ne? Taky nic. Tady taky nic. Tady taky asi nic. Tady by to mohlo být, ne? Taky nic. Tak co nám dává to seno pro králíky? OK, tak máme tady další farmu. Já se podívám těm králíkům. Jestli tam náhodou není to seno pro králíky, jestli oni nedělají králičí seno. Seno pro králíky, jasně. Takže abych mohl vyrábět něco pro lišku, potřebuji králíky. Abych mohl něco vyrábět pro kance, potřebuji lišku. Takže ono to tady postupně jde nahoru. Takže pokud budu chtít to nejlepší pro kance, musím mít lišku a králíky. Pokud budu chtít lišky, musím mít králíky. Pokud budu chtít králíky, nepotřebuji nic, protože to jsou základní suroviny. A ty suroviny byly tráva, tu sbíráme, kuru sbíráme, nekvalitní pšenice tu pěstujeme, sojový koláč pěstujeme a následně meleme. Je toho hodně. Než budu moc vyrobit pár kousků. Zatraceně hodně. Tak doufáme, že... tady nám to dokonce přeču. Já jsem nepředpokládal, že to bude tak velký. Dvířka se otvírat nedají. Možná to ani dvířka nejsou. Pojď sem, koníčku, tady v těch chci, teď mi tam překážíš trošku. Aha. Ještě trošku, mi pojdi. Takže já tady umístím tu lišci farmu. No tak, ta je... podstatně menší. Co když jí dáme vedle těch králíků? Teoreticky, jako nemuseli by je zabít, ty lišky, ty králíky. No, tady se to vejde, jasně. OK. No a lišky se ochočují stejně jako ty kance. Prostě omráčím. A hotovo. Ale ono to jí maso, ryby, maso a masové ty. Tak to nebude problém. Tady dáme jen 6.
Nebo 7. OK. A já si tady poudělám ty lišky. Jako nebudu potřebovat nic extra. Stačí mi jakákoliv snad liška. A budu si muset znovu nachytat králíky. Abych měl to nejlepší. Takže do příště už budeme mít tady králíky, lišky a uvidíme, co oni dělají. Takže tady tenhle ten plac bude věnovaný zvířatům. Takže asi budu chtít postupně časem asi i ty větší zvířata, i ty šelmy pěstovat, třeba ty vlky. Protože mi budou dávat suroviny, které budu moc využívat. Tady kance. Teoreticky po kancích to vypadá, že jsou medvědi. Protože dávají ty lanýže. A už máme tady živočišní první tuk. A o tohle to nám šlo. Takže myslím si, že bude úspěch. Případně ještě sem přihodím jednoho kance. Uvidíme. Takže se uvidíme u dalšího dílu. A tohle to bylo takový zvěřinovaj. Jak kance a podobný zvířata chytat. Takže díky za sledování. Jestli se vám to líbilo, určitě dejte palec nahoru. Jestli nemáte odběr, nezapomeňte dát zvoneček. Bude vám to připomínat, že vyšel další díl. Případně pište do komentářů, jestli se vám líbilo, nelíbilo, máte otázky nebo cokoliv. Nebo chcete jen poradit. No a u příštího dílu zatím dar.